Hej, já jsem za poslední dobu viděl fakt kopu kvalitních věcí. Já bych se možná podíval jenom tak z recese na největší sračku sluncem. Třeba na ČSFD nebo cokoliv, nějaký odpad, že bys tam hodil. Já se jdu zatím vychcat, tak něco najdi. V dnešním videu si ukážeme, jak bych nejradši pojmenoval filmy. Vyhovuje? Ty zmrt. Sorry, jsem jenom fotil na Instagram, jaký mám pěkný výhled na hajzl. Jinak, kdo jste mi ještě nedali follow na Instagramu, Instagram je v popisku videa. Všecky vás zdraví Family Friendly Marley u dalšího bláznivého videa. V dnešním videu si ukážem, jak bych si bláznivě pojmenoval filmy. Babovřesky, pěkná p***ost. Hulk, oblázněný Shrek. Madagaskar, krej zvířata. Omlouvám se vašim mozkům a uším za tuhle p***inu. Potřebuju zelený dolar a tohle snad přesvědčí. Teda samozřejmě, pokud mi nevypnou zpeněžení za to, že je to content pro děti. Dneska se podíváme na to, jak bych zcela upřímně pojmenoval filmy. Upozornění. Toto video neuráží žádný zmiňovaný film, teda až na babovřesky. Každopádně, pokud máš ale omezené mozek a video se tě aj tak dotkne, prosím. Choď pryč, satan. Auta jsou jediné, koho sral, že neměli zaplý světla. Transformeři, škoda, že tam nehraje moja oktávka. Star Wars, na co začínat jedničkou, když můžem začít čtverkou. Titanic, loď z AliExpressu. Nebo tvůj bankovní účet po páteční kalbě. Spider-Man, důvod, proč jsem se v dětství mám zabil pádem ze střechy. Jak vycvičit draka, na co je ti vědět, jak vycvičit draka, když nedokážeš vycvičit ani tvýho psa. Stmívání, jediný film, u kterého mě bavilo víc sledovat popcorn, než plátno. Pelíšky, film, díky kterému vím, že velbloudí hoří. Jestli hoří no. No. Třeba velbloudí, ano. Pátek 13. Jediný den, kdy můžeš svůj pohraný život svízt na někoho jinýho. Ant-Man, důvod, proč si prohlížím lítající mravence. Rychle a zběsile, film, který měli tady mu zakázat. Příběh hraček, důvod, proč jsem jako malý špehoval svoje hračky. Ale fakt, já jsem vždycky jako malý takhle číhal za dveřama a pak jsem z ničeho nic udělal. Uf! A díval jsem se do té místnosti, jestli se nějaký hračky nehýbou. Já jsem naplánovaný, že kdyby náhodou se ty hračky pohly, tak bych na ně zařval. Já jsem to věděl! Black Panther, této kočce nenabízej vyskaz. Nezastavitelný vlak, ten asi nevlastní ni český dráhy. Počátek, film, který nechci sledovat ve snu. U tohoto musím upozornit, že tohle je taky podle skutečné události. Když jsem byl menší, někdy zhruba v roce 2011, tak jsem se s našima podíval na počátek. Pak uplynul zhruba týden a já jsem si ve snu uvědomil, že jsem ve snu, jenže to byl takový mindfuck, že já jsem v tom snu seděl v mým pokoji a sledoval jsem počátek. Ale když jsem se v tom snu pokusil zamyslet nad tím, kde zrovna ležím, jakože kde spím a jaký je datum, tak já jsem absolutně nebyl schopný odpovědi. Já jsem vůbec neměl pojem o čase a prostoru, akorát jediný, co jsem věděl, bylo to, že jsem ve svojí hlavě a že zažívám lucidní snění, který jsem v té době ani nedokázal pojmenovat. Takže pojmenování, film, který nechci sledovat ve snu, je pro mě osobně hodně vystihující. A ještě je tam taková ta teorie s káčou, že pokud nespadne, tak se nacházíte ve snu. Vysvětluje chování hodně lidí, jako je vlček, kteří si prostě myslijou, že ta káča se furt točí, akorát ona už ve skutečnosti spadla. A pak si myslí, že se jenom probudí a nebude mít žádnou ostudu, jenže tak nějak to netrefil, no. Ta moje už by taky mohla spadnout. Sorry, trošku jsem se zakecal, jdeme dál. Zrodila se hvězda? Konečně vím, jak vypadá Lady Gaga bez make-upu. Matrix? Stejně jste všichni jenom projekce. 50 odstínů šedi? Český silnice. Nic nás nerozdělí? Aquapark zdarma. Pán prstenů? Nejlepší chlastací hra. Pro ty, co to nechápou, to je taková ta hra, že když vidíš prsten, tak se prostě napiješ. Ratatouille? To, že ti běhá krysa v kuchyni, neznamená, že jsi v pohádce. Doba ledová? Chlupatí sloni. A nebo jsou jedinej, koho sral to malý děcko? Hledá se Dory? Moja paměť v matice. Logistik? Což je nejdelší film na světě. Film ideální na čekání na vlaky od českých dráh. Mimoni? Mými 40 na Facebooku. Kurva hoši guten tak? Na tenhle film mě upřímně nic moc nenapadlo. Ale vzpomněl jsem si na mou fotku s prababičkou, která je podobná této. Jak vytrhnout velrybě stoličku? Jsou jediný, kdo si jako malý myslel, že se tam opravdu bude trhat velrybě zub? Hulk? Když Shrek nasadí steroidy. Shrek? Když Hulk vysadí steroidy. Potfuk? Jsou dva typy koulí. 127 hodin? Což je film o borcovi, který mu zavalí ruku kameň? Já jsem se přišel kamení. Gimbal? Ale takhle se nechovají gimbláci. Vejška? Důvod, proč jsme chtěli být 15 drsní spréři. Karliga továrna na čokoládu? Ne, v Milce nenajdeš zlatý kupon. Což ale opět a zase není vtip, protože když mi bylo tak 7-8, tak jsem kupoval Milku a hledal tam ten zlatý kupon. Ale jediný, co jsem za tu dobu našel, byla maximálně tak plíseň. Probudím se včera? Reklama na orbitky. A nakonec nejlepší návrhy od vás.
Já jsem to říkal. Když se točí někam do prdele. Ptal jsem se vás na 3 filmy. Na King Konga, na Kuriéra a na Paranormal Activity. Ještě jsem to neviděl, takže jsem zvědavý. Začneme King Kongem. Když se tvůrci dokumentu o opicích světují lepidle. Další ruský sportovec sobral steroidy. Od kdy sakra lezou gorily na paneláky? Já bych to zjednodušil. Prostě gorila na paneláku. Když zjistíš, že ti nechce dát. King Kong, obří opice znásilňuje lidi. To jsi viděl trošku jinou verzi, ne? Další byl kurýr. Aspoň někde ta tady jeho figurka dojde v celku. Nejlepší je ta odpověď. No to nevím. Ne, tvůj kurýr nebude stejný. Česká pošta na steroidech. Ne, neboj, to není česká pošta. Aspoň někde doručí balík včas. Tak a jdem na poslední. Paranormal Activity. Ty asi celou dobu myslela, že je to normální. Hodiny záznamu prázdné izby. To je asi nejlepší. Tak, to je pro dnešní hlavní část videa všecko. Po outro budu ještě rozbalovat tady ten balík, takže kdybyste chtěli, tak se na to můžete podívat. Můj merch najdete v popisku. Když si něco koupíte, tak mě podpoříte a budu rád. Balím to osobně, takže vám tam můžu přidat nějaký bonus. Instagram je taky v popisku. No a já se s váma tady tím kuželem loučím. Zdar. Tak a jdem na ten balíček. Je to po hodně dlouhé době, co mi nějaký balíček došel, protože už mám náhradní adresu, takže samozřejmě jsem ho rozdělal hned, jak mi došel, když jsem ho měl rozdělat až teď. A kdybyste mi někdo jiný chtěl něco poslat, tak mi to pošlete a to rozbalím tady ve videu, pokud tam třeba nebude webloudího. Takže jako první je tady vzkaz. Nebudu ho celý číst, každopádně je tady podepsána Magda, ta která to píše, a Terka, ta která mi namalovala, jak jsem tomu říkal dřív, speed art, prostě tohle. Je tu zmíněn, že jsem jejich nejoblíbenější youtuber, že mě podporují a že mi koupili něco sladkého a že je tam něco málo pro tvé psy. Já bych to těm psům strašně rád dal, jenže já, když jsem s nima ráno byl na procházce, tak oni se vyválili v mrtvým zajícovi, takže tak strašně smrdějou, že je budem muset vykoupat a já je sem nemůžu pustit. Jsou nechutní, takže si nic nezasloužil aktuálně. Pak je tady text neoblíbené písničky. Náš Matěj, ten ho má dlouhatej. Ne, já to nebudu číst. Já tu písničku totiž extrémně nesnáším. Každopádně moc děkuju za vzkaz a jdeme na další věci. Takže máme tady odměnu pro psy, kteří si absolutně nic nezasloužil. Pak jsou tady noviny, nastříhany. Aspoň budeme mít čím zimně podpalovat. To je asi nejužitečnější věc tohle. To je fakt dík. Pak jsou tady noviny, další noviny. Fakt dík moc za ty noviny. Možná jsem někde zmínil, že nemáme čím podpalovat, ale fakt dík. Je, pak tady je rouška. Je tam motiv trávy, takže bohužel YouTube je tak dojebaný dobu, že to ani nemůžu pořádně ukázat. Takže to můžu ukázat maximálně takhle. Pak tady máme čokoládu, aby to nedopadlo, takže já sežeru tohle a psi tohle, jo. A pak tady byl tohle, to jsem rozbaloval extrémně dlouho, jo. To jsem rozbaloval třeba 10 minut a víte, co bylo v tom? Paštika Matěj. Pak je tu Oreo, který jsem neměl tak 20 let. Tady je Deli a to mi připomíná úplně extrémně trapný a starý vtip. To bylo takový to, říkej jenom Deli. No, koupil jsem si Deli, v kapsi jsem měl Deli, byl jsem v pr a ten člověk řekl Deli. Teď byl čas na smích, jo. A to se říkalo, když jsem byl ve třetí třídě a bylo to strašně vtipný. Tady je tohle, jako nevím, co přesně to je, každopádně to dám psům. Doufám, že to není něco pro mě. To je asi všecko. Takže dík moc, jako hlavně neberte vážně to, co jsem tady říkal, to je všechno p***l. Ve skutečnosti si nechám ty noviny a ty dárky vyhážu. Já jsem vždycky takhle číhal za dveřema a pak jsem z ničeho nic udělal. Někdo splachuje.